Uplynuly další dny a to znamená, že jsou tady i nové události z regionu. Vítejte u vysílání televize Slovácko. Kyjov se zařadil mezi města, která se rozhodla pro pořízení bezpečných fotbalových branek. Oficiálně byly předány na městském stadionu a již nyní jsou k dispozici fotbalistům mládežnických družstev. Určitě mají mnozí v paměti tragické okamžiky, o nichž informovala média. Nejednou se staly oběťmi děti, které díky nedostatečně zajištěným fotbalovým brankám utrpěly těžká zranění. Výjimkou nebylo ani úmrtí na sportovišti. Potřeba pořídit bezpečné branky vznikla samozřejmě už v době, kdy se byly první úrazy na fotbalových hřištích díky nestandardním brankám. Proto jsme se jako fotbalový oddíl pohlídli po tom, kdo by nám mohl fotbalové branky dodat, které bychom mohli využívat pro zvýšení bezpečnosti a samozřejmě nejenom kvalitní tréninky, ale i kvalitní fotbalovou přípravu. Požádali jsme tedy společnost, jestli by nám mohla vyjít vstříc, co nám vyšla vstříc, a jsem rád, že teď tady ty branky máme. Naštěstí se podařilo vyvinout branku, která svými bezpečnostními parametry jednoznačně převyšuje všechny doposud používané konstrukce. Branku je velice obtížné převrátit a pokud dítě se o to snaží, tak musí vyvinout velkou sílu a pokud se mu to přece jenom povede, tak vlastně ta branka padá z malé výšky a nemůže děcko poranit. Díky tomu, že to těžiště je položeno nízko u země. Výhodou je také rychlá manipulace s celou konstrukcí. Během chvilky je možné branku zmenšit nebo úplně rozložit. Lze ji tak použít i pro jiné sporty než fotbal. Dostali jsme jeden pár, tedy dva kusy branek, budou využívány pro mládežnické týmy, ať už v rámci tréninku nebo v rámci fotbalových zápasů. Budou umístěny tady na stadioně, v případě potřeby budou umístěny na hřišti s umělou trávou. Za zmínku jistě stojí i důležitý fakt, že obě brány město Kyjov získalo jako dar. Připojil se tak například k Velké nad Veličkou, Lipovu nebo Hroznové Lhotě, kde díky sponzorskému daru od společnosti E.ON obecní a městské pokladny těchto obcí ušetřily více jak 50 tisíc korun. V druhé polovině loňského roku došlo ke změnám v bodovém hodnocení neposedných řidičů. Městský úřad v Kyjově jich registruje bezmála 3 000, přičemž nejčastějším prohřeškem řidičů na Slovácku je nepřiměřená rychlost a telefonování za volantem. Řídit auto a přitom telefonovat výrazně snižuje pozornost, přesto právě používání telefonních přístrojů patří k největším prohřeškům za volantem. Pokud vás chytí policie, stáváte se automaticky držitelem 2 trestných bodů. Nazbírat jejich plný počet můžete velice rychle, stačí překročit povolenou rychlost, nepřipoutat se bezpečnostním pásem, nezastavit před přechodem pro chodce, když si to situace žádá, a řidič je rázem u hranice 12 bodů. Co se týče bodů, tak za ty mezi nejzávažnější přestupky je řízení pod vlivem alkoholu, odmítnutí řidiče podrobit se zkoušce, jestli je ovlivněn alkoholem nebo návykovou látkou, nebo způsobení dopravní nehody, při které buď dojde k zranění osoby vážnému, a nebo k škodě vyšší jak 100 tisíc. Či to jsou ti 7bodové. K začátku března kyjovský registr zaznamenal 2577 bodovaných řidičů. Více jak 100 z nich se na silnici podle zákona nedostane celý rok, protože dosáhli maximální hranice. Pokud řidiče stopne policie a dostane za určitý přestupek blokovou pokutu na místě, přijde vlastně bloková pokuta, se pošle na městský úřad a my to tady ohodnotíme body. Od 1.7.2006 registrujeme na městském úřadě v Kyjově 34502 řidičů. Z toho zatím máme vybodovaných, to znamená 12, kteří dostali 12 bodů, 122. Potom dále třeba například 11 bodů obdrželo 25 řidičů, 9 bodů 37 řidičů. S výpisem z bodového hodnocení můžete zachránit celou situaci návštěvou akreditovaného střediska bezpečné jízdy. Nejbližší najdete v Jihlavě, další v Mostě, České Lípě a Ostravě. Má to jeden háček, ti řidiči můžou absolvovat toto školení pouze do celkového počtu 10 bodů. A nemůžou mít v té sestavě nebo v tom součtu těch přestupků, za které měl ty body udělené, ty více závažné přestupky, čili ty 6- a 7bodové. Jako například rychlost vyšší na dálnici o 50 km, nehoda, alkohol, drogy
a takové. Policie nemá povinnost provinilcům sdělovat, zda získali přestupkem trestné body. Právě registr řidičů nebo checkpoint umožňuje za poplatek zjistit, zda máte výpis čistý. Po dosažení 12 bodů má řidič povinnost odevzdat řidičský průkaz a po roce, pokud nespáchal žádný přestupek, může zažádat o vrácení dokladu. Musí přitom absolvovat odbornou způsobilost, tedy zkoušku u autoškoly, a doložit psychologický posudek. Radniční galerie představuje výtvarné počiny mladého tvůrce Tomáše Měsíčka. Do Kyjova tentokrát přivezl sochy, ovlivněné především jeho současnými prožitky. Bývalý student Zlínské umělecké školy se nyní věnuje řezbářství, co by pedagog na řezbářské škole. I přesto ale velké místo v jeho zálibách zaujímá figurální, realistická a mnohdy i abstraktní tvorba za použití nejrůznějších materiálů. Jedná se jak o studijní tvorbu materiálu, prostě v sádře, kdy to je přípravný materiál, pracuji s tou sádrou studijně, upravuji, prostě modeluji, a pak jsou tu věci, které vyžadují takovou zkušenost, dá se říct i pokus, a to jsou právě ty pryskyřice, jo, a jiné materiály, takové moderní. Tady na výstavě se nevyskytují, ale používám třeba i materiály kumolitán, polystyrén a různé další materiály. Tomáš svou uměleckou tvorbu představil například v rámci Mezinárodního řezbářského sympozia v Kunovicích. Se svými spolužáky se pak prezentoval na nejrůznějších soutěžích. Ten jeho záběr na to, že to je tak mladý tvůrce, je, řekla bych, širokospektrální. Kdo sleduje jeho tvorbu a navštěvuje třeba i internetové stránky, anebo za těmito mladými umělci zajíždí, tak může vidět, že Tomáš se prezentuje grafickou zajímavou tvorbou, malbami, sochařstvím, dřevořezbami. A dneska vidíme to, co v současné době prožívá. Řekla bych, že je to především figura, portrét, tvář, která vychází z toho, co ho dnes obklopuje a asi dotýká se jeho samého nejvíce, a to je vlastní rodina a výchova dvou malých dětí, kterou on velmi intenzivně prožívá. Protože Tomáš Měsíček dnes vyučuje na střední škole řezbářské ve Bzenci, řezba se stala součástí jeho tvorby. Vedle soch se proto pod jeho rukama rodí i zajímavé dřevořezby, sporadicky pak také kresby. Z Kyjova je to vše, já vám děkuji za pozornost a budu se těšit na další setkání s vámi u regionálního vysílání v magazínu, který již nyní pro vás připravuje Televize Slovácko.